V dnešní pořadu na Slovíčko máme vzácného hosta, který sem do našeho kraje zavítává čím dál tím častěji, ale on se vlastně vrací domů. Je to Milda Majer, bubeník, fenomenální. Tebe, Mildo, vlastně mohou diváci, posluchači a všichni vídat poměrně často na titulkách hudebních časopisů. A ty jsi vlastně přijel zpátky domů, protože Hronov je vlastně domovská stanice. Hrál si na Jiráskově Hronově se svým projektem Drum Syndrome. Já musím říct, že to je one man projekt, to znamená, že tam hraješ jenom ty na bicí, ale přitom to nadělá hluku jako celá kapela. Já se tě chci zeptat, co kromě Drum Syndrome teďka v tuhletu chvíli děláš, protože ty hraješ taky s Kamilem Střihavkou, ty hraješ s Noidem Bartou, ale to už nám řekni ty. Vítám tě doma. Jo, ahoj, tak já vás taky vítám všechny, jsem rád, že jste sem přišli na dnešní koncert. No já to mám teďka v poslední době celkem dost. Hraju, jak už si řekl, s Kamilem Střihavkou, hraju s Michalem Pavlíčkem v jeho triu, hraju s Noidem, což je kapela, ve který hraju ještě třeba s Jarinem Jankem, s basistou, s Tvělým, který se mnou hraje u Kamila Střihavky. Hraju taky v Dimitri, což je taková maskovaná metalová parta. Teďka mám tenhle ten projekt a ještě zakládáme novou kapelu, kterou jsme pojmenovali Kraken Exist, kde hraje můj kamarád Michal Stuřepa na kytaru, taky fenomenální muzikant. Mě vlastně na tom baví na těch kapelách, že v každý ty skupině můžu si zahrát něco jiného. Zahraju si víc stylů. Asi by mě nebavilo hrát pořád třeba jenom rock, nebo jenom pop, nebo jenom metal. Baví mě prostě se v tom takhle orientovat v různých těch stylech, přizpůsobovat tomu svoji hru a snažím se vlastně i v tom cvičení o to, abych byl co nejuniverzálnější, ale přitom se vždycky snažím zachovat nějakou tu svoji tvář, nějakou tu, dá se říct, energickou v tom hraní a řekněme i tvrdou. Jak jsem říkal, ty jsi hrál v tuhletu chvíli v rámci doprovodného programu Jiráskova Hronova. Stihneš při tom tvém vytížení se třeba podívat na Jiráskův Hronov? Chodíš vůbec na divadlo? No ty jo, popravdě řečeno, ačkoliv jsem z Hronova, zažil jsem tady, že jo, hlavně v dětství, každý v podstatě ročník toho Jiráskova Hronova, tak já jsem byl na tom divadle snad jenom třikrát za ten svůj život, což je hrozný. Já jsem vždycky spíš jako dítě chodil vždycky sem na ty doprovodné programy, protože jsem se tady seznámil s nějakou holkou tenkrát a to byla nějaká divadelnice, tak mě vytáhla na nějaké představení. Zrovna to byla nějaká moderna, který já jsem absolutně nerozuměl, vůbec jsem nevěděl, o co tam jde. Oni v podstatě nemluvili, jenom se tam různě hejbali. A v jednu chvíli se začali všichni smát, je ona. A já jsem tomu nerozuměl, takže jsem nechtěl být zablbá, takže jsem se taky začal smát. A potom mě dovedle mě se jenom zeptal, co se tam stalo tohle, a já jsem vůbec samozřejmě nevěděl. Takže to bylo takový trapný. Ale potom jsem byl i na představení, který bylo jako komedie, který se mě strašně líbilo. Ale musím říct, že celý ty Jiráskovy oslavy mají úžasnou atmosféru. Proto jsem to dneska tady chtěl udělat, protože nevím, jestli bych se sem jinak dostal, protože těch koncertů mám hodně. Taky proto jsem se to tady musel zařídit, si tady zahrát, abych se sem podíval aspoň na tu chvíli. A já jsem dneska opravdu strašně šťastný, že to mělo takový úspěch. Fakt jsem to nečekal až tolik. A moc si toho vážím, každého člověka, který dneska přišel. Teď mi pověz, co vlastně tě stálo to, aby ses dostal na špičku a tam dneska bez pochyby seš. Co to stojí muzikanta, když, dejme tomu, ve 12 letech se rozhodne, že se pustí do toho špičkového bubenického klání? No to asi není úplně jednoduchá věc. No, tak tohle je v podstatě, o tom bych mohl mluvit docela dlouho, ale když to tak zkrátím, tak je to jako obrovská dřina. Já jsem se rozhodl někdy ve 13, ve 14, že se chci jednou živit tím hraním a nedělat nic jiného, takže jsem šel v 15 do Prahy studovat na konzervatoř a měl jsem tam prostě v období, že jsem přišel v 7 ráno do zkušebny a vylezl jsem v 9 večer, hrál jsem prostě třeba 12 hodin denně. Tím jsem si potom třeba i způsobil různý zdravotní problémy s rukama, s tou přetížení. Takže jsem potom třeba musel dávat i nějaký pauzy, z čehož jsem byl třeba potom samozřejmě i nešťastný, jako psychicky. Ale vždycky jsem měl nějakou tu vůli to nevzdát a furt na sobě pracovat.
a vím, že i teď, když jsem se dostal mezi tu špičku hudební, i když mám možnost prostě hrát s nejlepšíma muzikantama tady u nás, tak vím, že furt na sobě musím pracovat a chci, protože se chci neustále posouvat někam dál, protože i když i ty kapely dneska moderní furt tu laťku zvedají neustále dopředu a já chci jít vlastně s tím a třeba se i v budoucnosti dostat někam ven, někam do zahraničí a nezůstat jenom tady v té republice maličký a jezdit po těch kulturácích. Mám štěstí, že vždycky jsem zatím hrál jenom s lidma a s kapelama, u kterých mě ta hudba bavila a kterou mají tu muziku kvalitní. Na rozdíl třeba i od jiných mých kolegů, kteří kolikrát, aby se uživili, tak musí hrát muziku, která prostě je hodně komerční a kolikrát prostě je hodně špatná. Tak já musím zaklepat, že se mě to daří a že mám možnost zatím hrát jenom to kvalitní. A s těma nabídkama, no občas se objeví nějaká nabídka, ale zatím se neobjevila taková, abych opustil to, co mám, ty kapely, kde hraju, který mě bavějí, abych prostě se na všechno, abych všeho zanechal, tak by muselo přijít něco, jak říkám, už třeba zvenčí. A na to se i teďka poslední dobou hodně připravuju. Hlavně s jazykem, s kterým mám problém, s tou angličtinou, na tom teďka hodně makám. Teď jsem třeba pozvaný v září na velký festival bubenictví do Španělska, kde budu hrát po boku úplně úžasných bubeníků, který já obdivuju. Koukám na ně prostě na videích. Bude tam třeba bubeník z kapely Korn, Ray Luzier, nebo bubeník od Prince, Chris Coleman. Bubeník, který hrál s Whitesnake, s Ozzy Osbournem, fakt úplná špička. Já se strašně těším, že můžu být mezi nima a poznat vlastně úplně tu nejprofesionálnější úroveň, dá se říct, vlastně, co ve světě je. A doufám, že třeba mě to otevře i nějakou bránu, prostě někam se dostat zase vejš. A teď mi pověz, vracíš se do Hronova rád a řekni mi jednu, dvě, tři věci, kvůli kterým se vracíš sem. No, ty jo, to věci, kvůli kterým se sem vracím. No, vracím se sem, protože tady mám spoustu známých. Prožil jsem tady, že jo, obrovský tu svýho života a nadchlo mě ten koncert, který jsem tady měl, o kterým jsem mluvil už v květnu v rámci tohohle programu, v rámci toho turné Drumming Syndromu. Protože na něj přišlo spoustu lidí, zjistil jsem, že tady je zájem o tu kvalitní hudbu. Hrál jsem tady i před asi dvouma rokama s Michalem Pavlíčkem, tady kousek v Machově, kde přišlo asi 800 lidí. A vždycky to bylo úžasný a musím teda i říct, že je to vždycky pro mě strašně těžký hrát před tolika známejma, protože vím, že vždycky je obrovský očekávání a že jsou i třeba lidi, kteří sem přijdou s tím, že si řeknou, no až se jdem podívat na toho Majera, kam to dotáhnu. Takže je to vždycky strašný tlak na mě a kolikrát mám z toho větší nervy, než když třeba hraju na nějakých festivalech, kde je třeba i 10 000 lidí, tak mám většího nerva hrát v Hronově. Kde třeba není tolik lidí, ale je tady spoustu známých a já vždycky tady chci dokázat a předvíst prostě, že jsem něčeho dosáhnul a že na sobě pracuju a aby to prostě bylo vidět nějakým způsobem. Já tě trošku uklidním, já si myslím, že to všichni vnímají tady, že ti všichni drží palce a že tě mají rádi, jako co se tak mluví mezi lidmi, tak je to tak, to je dobře. Můžeš říct třeba aspoň jedno jméno, kam, s kým bys chtěl zahrát a třeba si to povede? Tyjo, no, tak já těch vzorů, jako těch kapel je strašně moc, ale v podstatě já bych chtěl nejradši jakoby se dostat nahoru s nějakou svojí kapelou, úplně něco jiného, než už je, ale bejt na takový úrovni, jako jsou ty špičkový kapely, jako jsou třeba Korn, Metallica, to je samozřejmě obrovský sen, mít takový servis, jako jsou oni, jako mají oni jezdit po celém světě, poznávat vlastně ty kultury, aby chodilo prostě tolik lidí na nás, tak to je prostě takový sen, který mě i vlastně žene k tomu být každý den v tom sklepě zalezlej a cvičit tam v podzemí a věnovat se prostě jenom tomu hraní. Tak teda do pár let na Wembley
s Mildou Majerem. Díky moc za rozhovor. Já taky, díky a mějte se moc hezky.